Dobrý den. Dnes se nacházíme v obci Těmice u Hodonína, které jsou vzdáleny cirka 4 km od Břence a Kyjov a Veseň nad Moravou jsou vzdáleny stejně 13 km. Zde vám nabízím k prodeji zemědělskou stavbu, sklad zahradní techniky, garáž se stavebním pozemkem, zahradou a zemědělskou půdou dohromady o celkové výměře 2331 m². Dle územního plánu je stavební pozemek o výměře 1120 m². Pojďme se podívat dovnitř. Po štěrkové příjezdové cestě se dostaneme až k oplocené části pozemku, kde stojí vlastní sklad zahradní techniky, garáž. Kolem garáže je čtvercová zámková dlažba. Stavba garáže byla dokončena v roce 2021. Má vodovodní přípojku, kanalizaci, vyvážecí jímkou, elektřinu v mědi, bazníkový krov, plechovou střechu. Obvodové zdivo je z Itongu 250 mm. Je zde umyvadlo i WC. Stavba je chráněna alarmem. Samozřejmostí jsou elektrická pojezdová vrata. Traktůrek a jeho příslušenství není v ceně, neprodává se. Dešťová voda je svedena do vsakovací jímky. Za garáží je prodloužena střecha jako přístřešek pro sklad materiálu. Celková výměra pozemku je 2331 m². Z toho cirka 1127 m² je územním plánem obce určeno k bydlení v rodinných domech. Plocha 588 m² je územním plánem určena jako zahrada a zbývající část 616 m² je určena jako zemědělská půda. Pokud chcete bydlet, využijte tento ideální pozemek a za garáži si postavte svůj rodinný dům. Máte připravenou příjezdovou cestu, máte přípojku vody, máte přípojku kanalizace, máte přípojku elektro. Stačí začít stavět. Pokud se vám tato nabídka líbí, zavolejte mi a domluvíme si prohlídku. Naschledanou.